Dobrý den, dnes tu máme novinku roku 2018, kterou je tento vozíček NGT Dynamic Trolley. Jedná se o poměrně zajímavou konstrukci vozíčku, nejsou to typické rybářské kolečka, ale spíše takový rudlík, ovšem tento je v opravdu luxusním provedení. Jak můžete vidět, je celý matně černý, kompletně i s koly. Vozíček se velmi příjemně drží. Má polstrované madla. Délka rukojetě je plně nastavitelná. Je tu bajonetový zámeček, který stačí zatlačit. A je to. Vozíček je poměrně univerzální. Určitě si v něm najdou své jak kapraři, tak milovníci feedru i milovníci lovu mačového. Vozíček je poměrně dobře variabilní. Jde nastavit šířka očnic. Jak jsem říkal, i výška samotného madla. Očnice jdou samozřejmě sklopit. To je důležité kvůli přepravě v autě. Vozík je poměrně stabilní, drží svou základnu velmi dobře. Jak můžete vidět, nepřepadá dozadu, vždy se vrátí dopředu. Zkusím jej otočit kolem dokola, ať vidíte, jak vypadá. Naložit tam můžete celou řadu tašek, pruty, zkrátka co jen uznáte za vhodné. Vozíček jde poměrně velmi rychle složit, skoro na plocho, tak aby v autě nezabíral mnoho místa. Jednoduše sklopíte bočnice, odmontujete madlo, bajonet trošku zlobí. No. A je to. Povolíte i zde bajonety. A máte téměř plochý vozík připravený k naložení do auta. Stejný postup je potom při složení. Jeden bajonet, druhý bajonet. A rovněž madlo. Solidní společník na dlouhé přepravování i těžkého nákladu. Děkuji vám za pozornost a jako vždy vše naleznete na webu www.ngtfish.cz. Naschledanou a Petru zdar.